Das Einsiedlerhaus. Zwischen 1739 und 1789 hat hier, nördlich von Bolejewska, im Wald ein Einsiedler namens Elsa Obitz gelebt. Sein Einsiedlerhaus wurde auch als Tillhäusl bekannt. Eine Bewohnerin aus Bolejewska hat noch einige Erinnerungen an diesen vergessenen Ort. Já se jmenuji Marie Chomská, bydlím stále v Polevsku a jsem zde narozená a vztah k té samotě mám takový, že se tam narodila moje babička. Dědeček pracoval doma, hlídal děti a babička, prababička, ta byla většinou na cestě, protože nosila práci dědečkovi nahoru a zase ji musela odvíct do boru. Pro pitnou vodu si chodili nedaleko do studánky a ještě blíž měli ale užitkovou vodu v tom rybníčku vedle křížku. Tam pochodili si pro vodu jako na praní prádlo a ta práce se musela dělat tak pod vodou, to Ano. zavrtávání, že jo, tak tam brali vodu. Ten dům už byl moc starý a zchátralý a ten majitel, to byl nějaký taky opic a ten už usoudili, že to už není k opravě, tak ho nechali zbourat. Každý rok chodím nahoru na tu samotu a vylezu na tu skálu a rozjímám a koukám do kraje a vzpomínám, jak to asi bylo. Im Jahr 1875 wurde das Haus abgerissen, doch die Legende des Ortes lebt immer noch.